spatřil, byla si tak úžasná. Tvoje postava byla překrásná, byla si jak princezna, chtěl jsem tě mít. But first, let me take a selfie. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí. Ticho tam vzadu. Drž píču tam vpredu. Skap. Jsi zabila. Ty neznáš Mimoně? Seš mrtvej, kámo. Zadek. That's it, Brian? Yes. Ne, já nemůžu si dovolit levný holky, který daj komukoliv. Každá bitch, hned na můj byt, to už je dávno. هلا اجا الزعيم العظيم على دي الشعب يقول اني حاكم كريم. Kráso, já jsem tak sexy. Že ty musíš být taky pičus. Jsem vám chtěl říct, že jsem v práci, že to strašně pomalu utíká. No přiznej si to. Já jsem teplejší než ty. Když pouštím si Twilight, vrhnou mi kalhotky. Že je léto a já všechno v péči mám. Já jsem psychopat. Ale stejně mě to jednou, že jsi milovat.